U nemocniční postele stáli 3 lidé. Primář, vážný šedovlasý muž, hovořil s rodiči pacienta, 12letého chlapce, který ležel před nimi nehybně v mírně nepřirozené poloze. Provedli jsme všechna vyšetření, která jsou v naší klinice momentálně dostupná, ujišťoval. A zatím se nám nedaří stanovit přesnou diagnózu. Jedno je však jasné, ukazatele se stále zhoršují. Ještě před týdnem mohl Matěj hýbat rukama. Teď je vše pod krkem úplně paralyzované. A i mluvení mu dělá potíže. Bohužel nemohu dát dobré prognózy. Matka chlapce se rozplakala a zabořila tvář do ramene svého manžela. Byla to pohledná a upravená mladá žena, která očividně dbala na svůj vzhled, ale nyní působila trochu zanedbaně, oblečená zjevně do toho, co jí první přišlo pod ruku, bez make-upu a úpravy vlasů. Její manžel jí odpovídal. Vysoký, hubený brunet, který vypadal lehce neupraveně, nebo to tak alespoň působilo kvůli jeho zmatenému a zarmoucenému výrazu. Muž objal svou plačící ženu, snaže se ji utěšit. Jak to, že nemůžete stanovit diagnózu? Jste přece nejlepší klinika v celé Moskvě. Zeptal se muž. Chápete, odpověděl lékař, tohle je velmi vzácný případ. Jsou známy podobné nemoci, jako například roztroušená skleróza. Ale to zjevně není náš případ. Průběh nemoci je zcela odlišný. V praxi našich lékařů se s tímto nikdo nesetkal. Možná se ve vaší rodině u někoho objevily podobné případy. Po mrtvici paralýza v 80 letech se počítá. Zeptala se matka, utírajíc si slzy. Ne, to je něco úplně jiného, odpověděl doktor a obrátil se na muže. Možná, že z vaší strany měl někdo neurologické problémy v mladém věku. Já nejsem Matějův otec, jsem nevlastní otec, odpověděl muž. Mimochodem, jeho otec zemřel za podivných okolností. Aleno, drahá, pověz, ty znáš ten příběh lépe než já. Můj první manžel spadl ze štaflí, když věšel polici. Zdálo se, že to nic vážného není. Vstal, oprášil se, ani modřiny neměl. Ale o pár hodin později náhle ztratil vědomí. Zavolala jsem sanitku, ale za den v nemocnici zemřel, aniž by se probral. Lékaři nechápali, co to mohlo být. Shodli se na tom, že to bylo uzavřené poranění hlavy a krvácení do mozku. Kdybychom jen nestráceli čas, náhle zmlkla. Její pohled se zastavil na dveřním rámu. V chodbě stála malá holčička asi 6letá, nakukovala do pokoje a se zájmem poslouchala rozhovor. Chytré hnědé oči jakoby viděly skrz. A její pohled byl tak vážný, že se zdálo, jakoby chápala, o co jde. Podle toho, že na sobě měla červené šatičky se vzorem a nemocniční oblečení, nebyla pacientkou a proto její přítomnost ženu překvapila. Nevšímejte si toho, řekl doktor, když si všiml návštěvnice. To je dcera naší sanitářky. Často ji bere s sebou do práce. Ředitel kliniky to dovolil. Já jsem proti tomu. Přeci jen jsme v nemocnici, ale nemohu s tím nic dělat. Může snad dítě celý den sedět v kumbále. To je přece špatně. Ale holčička nikomu nepřekáží a kromě matky s nikým nemluví, jen občas chodí po chodbách a prohlíží si lidi. Přistoupil ke dveřím a polohlasně zavolal, Naděždo, vezměte si prosím dítě. Holčička na jeho slova nereagovala a dál si prohlížela rodiče a nemocného. Ozvaly se spěšné kroky. Za minutu se ve dveřích objevila mladá sanitářka a odvedla holčičku za ruku. Omlouváme se, řekla a obrátila se k dceři. Káťo, pojď rychle pryč. Kde jsme to skončili? Doktor se znovu otočil k návštěvníkům.
Ach ano, Matějovi se stále zhoršuje. Situace je nepředvídatelná a je třeba jednat rychle. Poradili jsme se s našimi kolegy z Německa a ti mají určitá podezření. Je třeba odjet se léčit k nim, jenže nikdo nechce převzít odpovědnost za převoz chlapce. Transport může být nebezpečný, chápete? Musíme zavolat tým specialistů z Německa. To je jediná naděje. Samozřejmě to bude stát nemalé peníze. Kolik? Peníze nejsou problém. Prostě řekněte částku, prohlásil rozhodně muž. Naši účetní to spočítají a dáme vám vědět. Ale upozorňuji, že částka bude velmi vysoká. Jsem majitelem velké společnosti s miliardovými obraty a mám 7 bytů, a to jen v Moskvě. Nějak to splatíme, odpověděl muž. Z postele se zdola nahoru díval na rodiče světlovlasý chlapec. Jeho tvář byla stejně nehybná jako celé tělo, vyjadřovala utrpení a v očích měl slzy. Brzy se rodiče se synem rozloučili a odešli. Prošli chodbou k východu. Zaneprázdněni svými myšlenkami si nevšimli, jak na ně přes pootevřené dveře úklidové místnosti znovu pohlédla ta malá holčička. Ksušo, oslovila ji matka, která seděla na lavičce naproti, říkala jsem ti, abys to nedělala. Proč nakukuješ do cizích pokojů? Lidem to může být nepříjemné. Proč mě neposloucháš? V jejím hlase zaznívala únava a zoufalství. Kromě těžké práce uklízečky musela neustále dohlížet na dcerku a poslouchat výtky kolegů, což ji ještě více vyčerpávalo. Ale do nemocnice se nedostala z dobrého života a neměla jinou možnost, než brát dítě s sebou do práce. Holčička sklopila oči a nic neodpověděla. Matka odložila hadry, které věšela po praní, sundala gumové rukavice, vzala dceru za ramena a podívala se jí do očí. Chápu, že je pro tebe těžké pořád sedět na jednom místě. Jsi ještě malá. Chceš si hrát, povídat si. Ale teď musíš vydržet. Nemůžu přijít o tuhle práci, rozumíš? Příští rok půjdeš do školy. Tam bude spousta dětí. Tam je to zábavné a zajímavé. Ale teď tě nemám kam jinam dát. Prosím, neobtěžuj ostatní. Nemluv s cizími lidmi. Nepřitahuj zbytečnou pozornost. Slyšíš mě? Dobře, odpověděla holčička. Matka ji pevně přitiskla k sobě. Musím pracovat, řekla. Prosím tě, zůstaň tady a večer si půjdeme hrát do parku a na dětské hřiště. Uklízečka vzala mop s kýblem a vyšla na chodbu. Po polotmavé úklidové místnosti se jí zdála zářící. Modlila se, aby dnes už nemusela poslouchat připomínky a posměšky od kolegů. Moje dcera vždycky poslouchá starší na první slovo, řekla jí dnes ráno posměšně vrchní sestra. Uklízečka nic neodpověděla. I když tak moc chtěla něco říct. Tak se postav na mé místo a na místo mé dcery. Zkus sama vychovávat dítě v cizím městě, bez otce a příbuzných, bez profese a bez domova. Chtěla bych vidět, jak by ses na mém místě vypořádala a jakou bys byla dokonalou matkou. Opřela se o zeď a zastavila se, hledíc do prázdna svýma široce otevřenýma modrýma očima. Kromě starostí o dceru ji trápila ještě jedna myšlenka. Tam, v pokoji s paralyzovaným chlapcem, kam letmo nahlédla na zlomek sekundy, jí probleskla tak povědomá tvář. Vzpomínky ji zaplavily. Nadě bylo 14 let, když se její život rozdělil na předtím a potom. Do té doby žila v Moskvě s rodiči. Chodila do dobré školy, měla spoustu přátel, zájmů a velkolepé plány do budoucna. Všechno se změnilo, když její rodiče zahynuli při strašné autonehodě, kterou přežila jen ona sama.
Milovaná, jediná dcera zůstala najednou sama a ocitla se v obyčejném moskevském dětském domově. Co všechno jen musela prožít. Depresi spojenou se ztrátou blízkých, ztrátu všech přátel a známých i těžké životní podmínky v dětském domově. Po ukončení školy to všechno zůstalo v minulosti a ona se chystala budovat nový život. V té době se seznámila s mladým mužem jménem Oleg. Působil jako obyčejný kluk, přitom byl vychovaný a inteligentní. Na rozdíl od těch, kteří Nadiu obklopovali v dětském domově. Co potřebuje mladá dívka k tomu, aby ztratila hlavu? Byl pohledný, štíhlý, vysoký brunet, chytrý a veselý, starší než ona jen o 2 roky. Ona sama měla tu krásu, kterou není vidět na první pohled. Skromná šedá myška se správným líčením a oblečením se měnila v aristokratickou krásku. Oleg a Nadia se do sebe zamilovali. Jak to často bývá v mládí, zdálo se, že je to jednou provždy. Kdo si v 18 letech myslí něco jiného? Nadia se chystala nastoupit na lékařskou fakultu. Jako sirotek měla výhody a doufala, že se dostane na dobrou vysokou školu. Také čekala na byt, který jí měl přidělit stát. Protože byla rodilá Moskvonka, byt měl být v Moskvě. Netrpělivě čekala na svou řadu a nový školní rok. Měla dobré šance zařídit si život po všem, co musela prožít. Oleg studoval na prestižní univerzitě. Studium mu platili rodiče. Ti mu také darovali nové auto, ve kterém jezdil. Bydlel s rodiči v jejich vile v elitní čtvrti. Když se to Nadia dozvěděla, z nějakého důvodu ji to rozesmutnilo. Její vyvolený se ukázal být nepřístojně bohatý. Jediný syn bohatého otce, připravoval se zdědit obrovský biznis, luxusní domy téměř po celém světě, jachty a celé parkoviště automobilů. Zdálo by se, že by měla chytit svou šanci a být šťastná. Že jí život dal takovou příležitost. Ale Nadia jakoby cítila, že to jejich vztah jen zkomplikuje nebo úplně zničí. Ona je obyčejná dívka s těžkým osudem, sirotek, zatímco pro něj je už připravené křeslo v otcově firmě a ve svých 20 letech procestoval téměř celý svět. Rozdělovala je propast, kterou je pro mladé lidi mimořádně těžké překonat. Když Oleg uslyšel o Nadiných obavách, ujistil ji, že to není tak, jak si myslí. Moji rodiče, říkal, jsou moderní lidé. Nebudou se snažit mě výhodně oženit s dcerou obchodního partnera. Nejsou takoví. Budeš se jim líbit, uvidíš. Olegova očekávání se však nenaplnila a Nadiny obavy se potvrdily. Při setkání se rodiče Leonid Viktorovič a Eleonora Genadijevna chovali chladně a když uslyšeli o jejím dětském domově, začali otevřeně projevovat pohrdání. Když Nadia na chvíli odešla, než se vrátila, zaslechla rozhovor Olegova otce a matky. Syn se urazí, pokud řekneme, co si myslíme, říkal smutně Leonid Viktorovič. Ale vždyť to je naprosto nepřijatelné, odpověděla Eleonora Genadijevna. Představ si, že by v našem domě byla problémová holka z dětského domova. Musíme zkontrolovat, jestli je všechno na místě. Začala počítat lžičky na stole. Leonid Viktorovič ji zastavil. Ale prosím tě, přestaň, o to nejde. Více mě děsí, že mezi nimi něco vážného vzniká. A ona nemá ani střechu nad hlavou. Potřebujeme takovou snachu. Zítra prohlásí, že je těhotná a hotovo. A vůbec, náš Oleg je ještě příliš mladý na to, aby se ženil a zakládal rodinu. Ne, nemám nic proti tomu, aby se s tou Nadiou stýkal. Hlavně, aby za pár měsíců už po ní nebylo ani stopy. Musíme mu to nějak vysvětlit. Něco vymyslíme, řekla matka.
Naděžda se otočila a zamířila k východu dlouhou chodbou soukromého domu. Už nechtěla vidět ty bohaté snoby a chápala, že se s Olegem nejspíš bude muset rozejít. Ať už ho milovala jakkoliv, pocházeli z různých světů. Cestou se střetla s Olegem, který také někam odcházel. Odcházím, řekla a sdělila mu rozhovor, který zaslechla. Oleg ji vyslechl, vzal ji za ruku a odvedl do obývacího pokoje k rodičům. Drazí maminko a tatínku, promluvil, oznamuji vám, že s Naděždou to myslím vážně. Ať už se vám to líbí nebo ne, chtěli jsme vám říct, že plánujeme žít spolu. Ale ne tady. Stěhuji se k ní do pronajatého bytu. A tak se i stalo. Mladý pár žil spolu půl roku v lásce a harmonii. Naděžda ocenila, že se Oleg kvůli ní postavil proti rodičům a už o něm nepochybovala. Sami si vydělávali na živobytí, na nikom nebyli závislí a plánovali společnou budoucnost. Toto období bylo nejšťastnější v Naděždině životě a zdálo se, že to tak bude napořád. Všechno šlo dobře až do chvíle, kdy dívka zjistila, že je těhotná. Když viděla 2 čárky, měla smíšené pocity radosti a strachu. Nyní bude muset odložit přijetí na vysokou školu a studium. Byli vůbec připraveni na dítě. Zároveň však v hloubi duše měla radost z dítěte a z toho, že je nyní neoddělitelně spojena se svým milovaným mužem. Rozhodla se, že o tom Olegovi hned neřekne, ale připraví mu překvapení. Od té chvíle však všechno začalo jít jinak, než plánovala. Oleg nečekaně odjel na 2 týdny kvůli nějakým důležitým záležitostem. Ani se nestihli rozloučit. Zavolal Naděždě a oznámil jí, že už je daleko. O něco později pronajatý byt navštívil jeho otec, Leonid Viktorovič. Pozval Naděždu, aby s ním jela do vily na důležitý rozhovor. Když vešla do obývacího pokoje a posadil ji na pohovku s drahým čalouněním, začal rozhovor. Vím o budoucím dítěti. Odkud? Podivila se Naděžda. Ještě jsem to nikomu neřekla. Sledujete mě snad? To není podstatné, odpověděl, procházeje se po místnosti. Důležité je, že Oleg to také ví a nechce to. Odjel a požádal mě, abych ti předal, že už spolu nejste. Nedokázal ti to říct sám a požádal mě. Musíme se rozhodnout, co dál. Uvnitř se Naděždě obrátil celý svět, protože tušila, že to tak dopadne. A jak jen mohl tak dlouho předstírat, zatímco ona si už v duchu plánovala jejich budoucí rodinný život a dokonce vybrala jména pro budoucí dítě. Dobře, i kdyby to tak bylo, na potrat nepůjdu. Moje dítě bude žít. Leonid Viktorovič zjevně nebyl spokojen s její odpovědí. Rozhodnutí je na tobě, ale my to dítě nechceme. Nepomůžeme ti. Oleg ho neuzná. Věř, že naše kontakty jsou dostatečné na to, abychom ti nedovolili nám způsobit problémy. Naděžda jakoby zvenčí pozorovala, jak se její život hroutí. Nebylo to poprvé, co ztratila všechno. Navenek si však zachovávala klid. Mám pro tebe nabídku, promluvil Leonid Viktorovič. Aniž by se na dívku podíval. Přešel k psacímu stolu, vytáhl odtamtud kufřík a otevřel ho. Naděžda uviděla, že je plný peněz. Musíš odjet. Tyto peníze ti budou stačit na to, abys se usadila někde v malém městě daleko od Moskvy. Pokud s nimi budeš hospodařit rozumně, budeš moci žít bezstarostně. Stačí na bydlení i na vzdělání. Tyto peníze jsou tvoje, ale jen pod podmínkou, že odjedeš a už nás nikdy neuvidíš. Pokud na moje podmínky nepřistoupíš, nedostaneš vůbec nic. Pokud souhlasíš, zbal si věci a moji lidé tě odvezou.
Peníze dostaneš na novém místě. Následující den nastoupila Naděžda do džípu, který pro ní přijel. A 2 statní bodyguardy v oblecích ji odvezli pryč z rodného města. Rodilá Moskvunka, narozená v úplné a prosperující rodině, snící o vzdělání, přesto souhlasila s odjezdem. Peníze od neuskutečněného tchána se jí velmi hodily. Oleg neodpovídal na hovory, ať mu volala kolikrát chtěla. Očividně ji tímto způsobem skutečně opustil. A tak opouštěla rodné město s jediným kufrem věcí a dítětem pod srdcem. Kufřík s penězi ležel v autě přímo před jejíma očima. Cestou se Naděžda snažila nemyslet na minulost a soustředit se na budoucnost. Proč si sama způsobovat bolest? Stres je pro těhotnou škodlivý. Snažila se myslet na budoucí dítě. Neplánovala stát se matkou tak brzy, ale alespoň teď bude mít někoho blízkého, kdo ji bude skutečně milovat a komu bude moci dát svou lásku. Takový je život. Důvěřovala člověku, kterému důvěřovat neměla. Kdo se v 18 letech vyzná v lidech? Kdo nedělá chyby? Sama se dostala do takové situace, sama ji musí rozmotat. Kdyby jen máma a táta byli vedle mě, přemýšlela dívka, nedovolili by, aby mi někdo ublížil a nenechali by mě samotnou s mými problémy. Ale teď byla sama na celém širém světě a nikdo se o ní nezajímal. Jeli celý den a celou noc, téměř bez zastavení. Naděžda jedla a pila na cestě jen to, co si vzala s sebou, nic jiného jí nenabídli. Za úsvitu druhého dne zastavili v nějakém malém městečku nebo vesnici, jejíž název si Naděžda nestihla přečíst. Tady, řekl stručně jeden z bodyguardů. Auto zastavilo. Naděžda vystoupila na malé náměstí, uprostřed kterého stála nakloněná vodárenská věž. Na ulici nebyli vůbec žádní lidé. Ranní chlad ji zasáhl, když se zahřála v autě a měla chuť se do něčeho teplého zabalit. Jeden ze statných mužů před Naděždu postavil její kufr s věcmi a nastoupil zpět do auta. Počkejte, řekla dívka, a co? Zeptal se bodyguard a podíval se na ní svým těžkým pohledem. Slibovali mi peníze, řekla zmateně Naděžda. Leonid Viktorovič vám to měl říct. Nikdo ti tady nic nedluží, odpověděl hrubě bodyguard. Leonid Viktorovič tady není a nic nedokážeš. Hodně štěstí. A auto se rozjelo. Dívka si sedla na kufr a rozplakala se, zakryla si obličej rukama. Následujících 7 let uběhlo jako v mlze. Naděžda se obrátila na Centrum sociální pomoci. Tam jí pomohli získat pokoj na ubytovně a malé dávky. Často jí pomáhali starostliví lidé, kteří ji znali. Někdo jí dával oblečení a hračky, někdo hlídal novorozenou dceru, aby si Naděžda mohla přivydělat. Všichni ji litovali, ale výrazně jí nikdo pomoci nemohl, protože sami nebyli v lepší situaci. V jednom měla Naděžda pravdu. Po narození holčičky získala smysl života. Nikdy nelitovala, že porodila. Když poprvé vzala do rukou ten malý růžový uzlíček, pochopila, že vše mělo smysl. Ať jí zradil celý svět, teď má blízkého člověka. Pojmenovala dceru jménem Ksenie, což znamená cizinka. Ve skutečnosti se Naděžda cítila cizí v tomto novém prostředí a čekala na chvíli, kdy se z této pustiny dostane, až její dcera vyroste. Zaměstnala se jako chůva v mateřské škole, kam také umístila Ksenii. Plat byl velmi malý, ale aspoň byli vždy spolu a Naděžda neměla výčitky, že opustila dítě. Takto žili dalších 6 let, chudě, ale v teple a nikdy hladové. Během této doby si Naděžda našetřila peníze na stěhování. Když bylo Ksuše 6 let, zbalili si věci a odjeli do hlavního města. Tam chtěla Naděžda najít práci,
získat vzdělání a zařídit si život lépe než v cizím městečku. Říká se, že doma i stěny pomáhají. Naděžda neměla svůj vlastní koutek, ale rodné město bylo jejím domovem. Tam se cítila pohodlněji a bylo tam více příležitostí. O tom stěhování snila jako o záchraně. A tak se ocitli v Moskvě. Naděžda volala na všechny inzeráty, chodila na jednopracovní pohovory za druhým a všude s sebou brala Ksušu. V určitém okamžiku se na ni usmálo štěstí. Během pohovoru na místo uklízečky v drahé soukromé klinice s docela slušným platem vešel do kanceláře sám majitel této kliniky. Solidní muž v perfektně padnoucím obleku a s drahými hodinkami najednou upřel svůj pohled na hubenou, skromně oblečenou mladou maminku s dítětem a začal si ji pozorně prohlížet. Naděžda Chrustaljovová. Náhle ji poznal. Nepamatuješ si mě? Ty a můj syn Saša jste chodili do stejné třídy, pak si, zdá se, přešla na jinou školu. Přestěhovali jste se, že? Moji rodiče zahynuli a vzali mě do dětského domova, připomněla Naděžda. Ano, ano, pamatuji si ten strašný příběh. Jaké osudy tě sem přivedly? Můj Saša je teď v zahraničí, dokončuje magisterské studium, a co ty? Zeptal se a zarazil se. Dívka se ucházela o místo uklízečky. Což znamenalo, že nemá vzdělání. Ředitel pochopil, že ji uvedl do nepříjemné situace a sám se před ní cítil trapně. Aby svou vinu odčinil, řekl svým personalistům, aby Naděždu přijali do práce a osobně všechny na klinice upozornil, že si může brát dceru s sebou. To se stalo pro Naděždu skutečnou záchranou, protože místo ve školce pro ně nebylo reálné. Co se týče Ksuši, byla sice zvídavá, ale uzavřená holčička. Stěhování na ní mělo špatný vliv. Tam, kde dříve bydleli, měla přátele, zaběhnutý režim a známý život. To všechno ztratila a byla nucena žít v poloprázdném pronajatém bytě a většinu času trávit v nemocnici, kde jí dovolili si tiše hrát v zázemí. Kvůli svému věku nedokázala zůstat na jednom místě. Dětská povaha vyžadovala pohyb a nové dojmy. Zatímco maminka myla podlahy, Ksuša zkoumala budovy, povídala si s pacienty a zaměstnanci a za to dostávala pokárání od dospělých a pak ještě od maminky. Holčička se začala cítit nepotřebná a uzavírala se do sebe. Přesto ji všechno stále zajímalo a celé dny bloudila dlouhými chodbami. Znala každý kout nemocnice a zdálo se, že dokáže být všude zároveň. Před chvílí byla na jedné straně nemocnice a hned ji někdo chytil na druhé. Na máminu žádost přestala mluvit s lidmi a odvádět je od práce. Teď jen pozorovala a všechno si pamatovala. Co jiného má 6leté dítě dělat během 12hodinové směny matky, když ji omrzí omalovánky a hračky hned na začátku dne? Mami, přijel pán z Německa, vyšetřoval chlapce a připojoval ho na nějaké přístroje. Představ si, na obrazovce byly nějaké hvězdičky. Mami, co to znamená? Nevím, sluníčko, já přece nejsem doktorka, pokrčila rameny Naděžda. Ksuša najednou prohlásila, já vím, co tomu chlapci je. A ty méně špehuj a poslouchej, varovala jí matka. To není naše věc, nikomu nesmíš říkat, co někomu je, to je tajemství. Ksuša se zamyslela. Naděždu samotnou zajímalo. Co se stalo s Olegovým adoptivním synem, ale nechtěla podporovat dceru v jejím zvědavosti. Sama by ho chtěla ještě jednou nenápadně vidět. Jak se za ty roky změnil, jak dospěl, jak zvážněl, pomyslela si. Oženil se a zřejmě se stal velkým šéfem. Pamatuje si na mě a na to, jak se ke mně zachoval. Ukázat se mu na oči, jak by zareagoval. Jen o dceři by neměl vědět,
to se ho netýká. Oleg s manželkou stáli na nemocniční chodbě a tiše si povídali, přičemž pootevřené dveře do synova pokoje zůstaly zavřené. To, co říkal ten německý lékař, nedává moc nadějí, řekl Oleg. Utratili jsme téměř všechny naše volné peníze. Pokud ho poslechneme a souhlasíme s operací, budu muset prodat otcův podnik. Jinak to nezaplatíme. Nechápu, jak může operace tolik stát. A hlavně, že stále nezazněla diagnóza. Co vlastně chtějí léčit? Manželka vypadala úplně zlomená. Její obličej byl opuchlý od pláče a její hlas se třásl, když promluvila. Tak ty jsi takový, myslíš jen na své peníze. Syn umírá a tobě jde jen o to, abys zachoval firmu. Můj syn umírá a tobě jde jen o firmu. Přestaň, odpověděl Oleg. Jen to nechápu. Naše medicína je dostatečně rozvinutá a v každé státní nemocnici provádějí složité operace, a to zdarma. Možná bychom se měli obrátit na jinou kliniku. A co na tom, že tahle je považována za nejlepší? Potřebujeme ukázat Matveje různým odborníkům všech možných oborů. Ať uspořádají konzilium a určitě společně k něčemu dojdou. Na to jsem ochoten zaplatit cokoliv, protože pak budeme moci říct, že jsme udělali vše. Doktor Pfert je jediný, kdo nám může pomoci. Téměř na něj zakřičela manželka. Matvej potřebuje operaci a jen on je ochoten ji provést. Je to nejlepší neurochirurg v Evropě. Samozřejmě, že si za své služby hodně účtuje, a co si čekal. Má objednávky na 4 roky dopředu. My máme čas jen na dny a ty tu počítáš nějaké peníze. Jak můžeš být takový skrblík? V tak těžké chvíli nás zrazuješ. Když jsem si tě brala, nemyslela jsem si, že jsi takový. Proč jsem ti vůbec svěřila svého syna? Považuje tě za vlastního. A ty? Oleg objal manželku a snažil se ji uklidnit. Dobře, chápu. Samozřejmě, že firmu prodám. Jestli bude potřeba, dám všechno. Hlavní je, aby to pomohlo. Budu muset snížit cenu, abych ji rychle prodal. Ale neboj se. Peníze budou. Vešel do pokoje a přiblížil se k ležícímu chlapci. Stále ležel ve zvláštní, nepřirozené a nepohodlné poloze. Srdce Olega jakoby se z toho pohledu trhalo na kousky. Sklonil se nad Matvejem a řekl, slibuji, že seženu peníze. Udělám vše, abych tě zachránil. Ty budeš žít. Chlapec mu odpověděl jen mrknutím očí. To bylo jediné, co mohl udělat. Nevídaná nemoc ho stále více a více ochromovala. Oleg nechal matku a syna o samotě a vyšel ven. Záměrně se vydal dolů po schodech. Opravdu chtěl chlapce zachránit a byl připraven vzdát se svého biznisu, který zdědil po smrti otce. Mohl snad jednat jinak. Ale hlava mu třeštila z nejistoty a z toho, jak rychle se všechno změnilo. Ještě před 2 týdny Matvej chodil do své elitní školy a navštěvoval sportovní kroužek s osobním trenérem, olympijským šampionem, a nic nenasvědčovalo neštěstí. Oleg stále více a více cítil svou bezmocnost vůči životním okolnostem a tentokrát mu nemohly pomoci ani peníze. Peníze to jsou jen prostředky, i když je má v takovém množství, jako on. A co na tom, že jeho majetek převyšuje roční rozpočet některých zemí? Všechno to bohatství možná nepomůže zachránit jediný život. Najednou se na mezipatře opatroníž před Olegem objevila malá holčička. Objevila se odnikud, jako by na něj čekala. Oleg se dokonce polekal. Do té doby byl ponořený do svých myšlenek a starostí, ale nyní se náhle vrátil do reality.
Holčička k němu natáhla svou malou buclatou ručku a Oleg si všiml, že drží nějaký balíček. Vezměte si to, řekla. Balíček se ocitl v Olegově ruce a v příští vteřině se podivná neznámá ztratila za dveřmi ve druhém patře. Ozvaly se rychlé kroky, které brzy utichly. Zřejmě utíkala, aby nemusela nic vysvětlovat. Oleg se podíval na to, co mu zůstalo v ruce. Byl to malý kousek papíru, utržený ze stránky dětské omalovánky a přeložený napůl. Diagnóza Matvej bylo napsáno nahoře tiskacími písmeny, zjevně dětskou rukou. Oleg byl nesmírně překvapený a spěšně rozložil lístek. Žert nebo podivný zvrat osudu. Odkud holčička zná diagnózu, kterou nedokážou určit ani renomovaní lékaři? To, co bylo uvnitř poznámky, Olega šokovalo. Nejprve si myslel, že to není možné, ale pak vše zapadlo na své místo. Na lístku bylo jediné slovo. Podvodník. První, co pocítil, bylo rozhořčení. Někdo si dovolil žertovat o umírajícím dítěti. Pak ho ale jakoby osvítilo. Mnohé teď dávalo smysl. Proč není stanovena diagnóza? Proč lékaři mluví tak vyhýbavě? Proč Oleg nikdy neviděl? Že by Matveje podrobovali nějakým zákrokům. Vždycky jen leží. Sám nevěděl proč, jako ve snu, Oleg znovu vystoupal do 3. patra a nakoukl do pokoje. Jeho žena Aljona se skláněla nad synem, sedíc vedle jeho postele. V rukou měla knihu. Zřejmě mu četla. Chlapec ležel stále stejně. Ale jeden detail upoutal Olegovu pozornost. Byl to dětský bačkůrek, který vykukoval spod postele. Zřejmě ho někdo zkusil zasunout dál, aby nebyl vidět těm, co stojí vedle, ale ten, kdo to udělal, nepočítal s tím, že bude viditelný z jiného úhlu. Když to Oleg uviděl, všechno mu v hlavě zapadlo do jediné mozaiky. Možná holčička viděla, že Matvej vstává. A rozhodla se o tom Olegovi říct. Vyšel z pokoje a odjel domů. Celý den a celou noc přemýšlel o tom, o čem ještě nedávno neměl ani ponětí. Proč by se nevlastní syn měl předstírat, že je smrtelně nemocný? Neměl k tomu žádný důvod. Vyhýbat se škole jde i jiným způsobem. Předstírat nemoc a celé dny jen ležet není vůbec snadné ani zábavné. Ale někdo ho k tomu nutí. Oleg a Aljona se vzali před 5 lety. Olegovi nevadilo, že má syna z prvního manželství. Rychle si s chlapcem našel společnou řeč a už ho považoval za vlastního. Jenže s Aljonou se v poslední době vztahy nedařily. Kvůli pracovní vytíženosti Oleg nebyl doma tak často, jak by si přál. Jednání, obchody, služební cesty do různých koutů světa. Tomu se velký podnikatel nevyhne. Zároveň však Aljona trávila všechen svůj čas mimo domov. Na večírcích, u kamarádek a příbuzných, v kosmetických salonech a na cestách. A ještě Bůh ví kde a s kým. Manželé se neviděli a nemluvili spolu celé měsíce a velmi se odcizili. Oba chápali, že jejich vztah spěje ke konci. S lítostí Oleg stále častěji přemýšlel o nevyhnutelném, o rozvodu. Zachraňovat manželství, ve kterém už není láska, je těžká a často zbytečná práce. Jsou vůbec připraveni za něj bojovat. U své ženy neviděl žádnou touhu něco měnit ani žádné city k sobě. Nebylo by lepší se s klidem rozloučit? Tak uvažoval. Ale rozhovor o tom zatím nezačal, protože si ještě sám nic nerozhodl. A jak by mohl začít, když Aljona jakoby schválně mizela z domu, kdykoliv přijel z další služební cesty? Možná i Aljona chápala, že k rozvodu dojde. Zřejmě nechtěla odejít s prázdnou. Většinu svého majetku, včetně podnikání,
Oleg zdědil, což znamená, že by to při rozvodu nepodléhalo dělení. Jiná věc je, zda by od něj bylo možné tyto peníze získat dobrovolně. Zahrát na otcovské city. Co by mohlo být spolehlivější? Alena přiměla syna předstírat nemoc. Ale zdravému chlapci je těžké pořád ležet a navíc je to škodlivé pro zdraví. Když nikdo nevidí, vstává. Právě proto má pod postelí pantofle. Jaká matka by dovolila dítěti stát bosýma nohama na studené nemocniční dlažbě? Teď už dávalo smysl i to, proč Alena za žádnou cenu nechtěla jít do jiné kliniky a vyslechnout druhý názor. Samozřejmě, vždyť je domluvená s lékařem právě v této nemocnici. Proč by měla platit ještě někomu jinému? Ten doktor z Německa, kdo ví, jestli vůbec existuje, a pokud ano, je určitě také podplacený. Jeden lékařský konzultace přece nemůže stát tolik, kolik za ní Oleg zaplatil, i s ohledem na cestovní náklady. Z něj očividně tahají peníze. Alena obratně manipuluje jeho city a svědomím. Aby Oleg neměl čas přemýšlet, aby jen stíhal vytahovat peníze. Olegovi jakoby se odhalily všechny karty a on viděl plán své ženy jako na dlani. Ale jak tyto domněnky potvrdit? Když jí to řekne přímo, prostě udělá scénu. Ty mi nevěříš. Nechceš zachránit mého syna. Bude křičet, obvinujíc Olega ze všech smrtelných hříchů a manipulujíc jeho city k dítěti. Přiběhne lékař a předloží všechny zprávy a vyšetření potvrzující nemoc. Napovídá cokoliv, protože Oleg stejně není lékař a ničemu nerozumí. Ne, musí je přistihnout při činu a ještě lépe mít v rukou důkazy. Ty budou potřeba pro soud. Pokud se informace potvrdí. Rozvodu se nevyhne a Oleg teď rozhodně nemá v úmyslu dát podvodnické manželce cokoliv. Ta holčička, ta určitě něco ví, problesklo mu hlavou. Hned příští ráno, aniž by posnídal, jel do nemocnice. Nejprve se vrhl do druhého patra, kde došlo k onomu tajemnému setkání. Prošel tam každý kout, ale dívku nenašel. Potom oběhal všechna patra nemocnice a všechny schody. Znovu nic. V zoufalství se začal obracet na zaměstnance a ptát se, kde by mohla být ta holčička. Kdo ví, potuluje se všude, ale když ji potřebujete, nenajdete ji, odpovídali mu. Až když dorazil do kanceláře vrchní sestry, ta, aniž by věděla, proč tu holčičku potřebuje. Ho nasměrovala správným směrem. Zeptejte se její mámy, ta ji rychle najde. Poslala jsem Naděždu uklízet poslední pokoj na konci chodby. Odtamtud právě propustili pacienta, můžete za ní zajít. Oleg se rozběhl určeným směrem, vběhl do otevřených dveří a jen tak se udržel na nohou, když uklouzl na mokré podlaze. Před jeho očima se objevila standardní nemocniční pokoj soukromé kliniky, prostorná místnost, postel, televize, lednička, vše jako v dobrém hotelu. Mladá žena v modrém plášti táhla těžký kbelík s vodou do vzdáleného rohu. Promiňte, oslovil ji Oleg. Otočila se. Minutu na sebe zírali. Oleg nevěřil svým očím. Naděždo. Jsi to ty? Konečně ze sebe dostal, tohle je setkání. No teda, ty si mě pamatuješ, odpověděla dívka ironicky. Jak bych na tebe mohl zapomenout? Tolik jsem si lámal hlavu, proč si tehdy utekla. Nastal okamžik, kdy se začala divit Naděžda. Utekla? Já. Zeptala se, široce otevřela oči, opustil si mě těhotnou a tvůj otec mě odvezl na konec světa a nechal mě na ulici bez prostředků k životu. Oleg si sedl na postel. Zdálo se, že ho už nemohlo nic překvapit, ale život přinášel stále nové a nové překvapení.
Byla jsi těhotná. Proč jsi mi to neřekla? Ani jsem tě vůbec nechtěla opustit, jen jsem odjela k babičce, která naléhavě potřebovala mou pomoc. Už si ani nepamatuji, s čím přesně, a když jsem se vrátila, tvoje věci už nebyly, zůstala jenom ta poznámka. Pamatuji si ji nazpaměť, už nemůžeme být spolu, odjíždím navždy, nehledáš mě, naše setkání byla chyba, zapomeň na mě a najdi si jinou, přeji ti štěstí. Nadě. Snažil jsem se ti volat a psát, ale všude jsem byl na černé listině, tehdy jsem vůbec nechápal, co se stalo. Myslel jsem si, že mezi námi bylo všechno vážné a rozhodl jsem se, že ses urazila kvůli tomu, že jsem tak nečekaně odjel, i když to na tebe vůbec nebylo podobné. Vždycky jsi byla klidná dívka a důvěřovala si mi, ale jiné vysvětlení jsem neměl. Nadia odložila mop a posadila se naproti Olegovi. Zamyslela se. Jak jsem hned nepochopila, že to byly intriky tvého otce, řekla. Nadia mu vyprávěla svůj příběh od začátku do konce, o tom, jak tajila těhotenství, aby mu o něm oznámila nějak zvláštně, o tom, jak jí Leonid Viktorovič přesvědčil odjet a nabídl peníze, a jaký je ochranka vzala. O tom, jak se s dcerou ocitla znovu v Moskvě a v jaké situaci byla. Za ty roky se mezi nimi vytvořila ještě větší propast. Oleg se stal šéfem otcovy společnosti, zatímco Nadia umývala podlahy v nemocnici za směšný plat. Jen jedno nechápu, říkala, jestli si mě neopustil, proč si mi neodpovídal. Taky jsem ti volala a psala mnohokrát. Nejprve jsem chtěla zjistit, jestli je pravda to, co říkal tvůj otec. Nebral si telefon, i když jsem ti volala mnohokrát, a tak jsem si myslela, že je to pravda. Později jsem ti znovu volala, chtěla jsem ti všechno říct, ale nezvedl si telefon ani za den, ani za měsíc. Jak se to mohlo stát? Oleg pokrčil rameny. Znám svého otce, s jeho penězi a kontakty mohl do našich telefonů vzdáleně zasáhnout, najal odborníky a ti to všechno nastavili tak, abychom se nemohli spojit. Teď už to nezjistíme, otec zemřel před 3 lety a později za ním odešla i matka. Spíš mě překvapuje, jak se dozvěděl o těhotenství, když si to nikomu neřekla. Přemýšlela jsem o tom, odpověděla Nadia. Možná mě sledoval a zjistil, že jsem byla u doktora, a pak už nebylo těžké to uhodnout. Takže si mě nezradila. Oleg vyskočil ze svého místa a přistoupil k ní blíž. Nechtěl jsem se s tebou rozejít, měl jsem radost z těhotenství, chtěl jsem si tě vzít, bože, ani si nedokážeš představit, co jsem prožíval, když si odešla. Samozřejmě, že si to měla mnohem těžší. Můj otec už není naživu, ale jak moc bych mu teď chtěl pohlédnout do očí. Kvůli své rozmaru, kvůli hloupé přetvářce před ostatními nás rozdělil, zničil naše štěstí, všechno mohlo být jinak. Nadia také vstala, ještě vteřina, a byla v Olegově náručí. Přitiskl ji ve špinavém pracovním oblečení ke své bílé košili. Vdechoval známou vůni jejich vlasů. Oleg stěží zadržoval emoce, ale Nadia jim dala volný průchod a slzy jí stékaly po tvářích. Najednou se odtáhla. Ty jsi přece teď ženatý. Oleg si vzpomněl, proč vlastně přišel. Ženatý, ale teď to asi nebude nadlouho, řekl a svěřil se Nadě se svými podezřeními ohledně Aljonina podvodu. Když ho vyslechla, v hloubi duše se zaradovala. Uvnitř sebe se kárala. Není správné radovat se, že se jiná rodina rozpadá. Ale co dělat, jestliže se Oleg rozvede, mohli by být znovu spolu. Jak moc si to teď přála? Když Nadia pochopila, že za to, co se stalo, skutečně nemohl, bylo jí nesnesitelně líto ztracených let. Je mi líto jeho, Ksiušu a sebe. Kdybych se jen vrátila do Moskvy dřív a pokusila se ho najít, přemýšlela, všechno by bylo jinak.
Vždyť jsem chtěla. Kdyby byly peníze. Po narození Ksiuši skutečně přemýšlela o tom, že by Olegovi ukázala dítě. Co když se vzpamatuje a bude alespoň finančně pomáhat? Ale z platu uklízečky na poloviční úvazek si na tak dalekou cestu nemohla našetřit. A později, když se všechno jakž tak zlepšilo, Nadia už Olega vidět nechtěla, natož mu ukazovat dceru. Takového otce nepotřebujeme, zvládneme to i sami, říkala si. A Ksiuši říkala, že tatínek žije daleko a nepřijíždí kvůli důležité práci. Nadia vyšla na chodbu a tiše zavolala Ksiušu. Byla nedaleko a rychle přiběhla. Když vešla do pokoje, uviděla Olega a zůstala stát na místě. Myslela si, že si na ní zase budou stěžovat. Ksiušenko, pověz strýčkovi, odkud víš, že se Matěj jenom přetvařuje a není nemocný. Požádala Nadia. Když Ksiuša pochopila, že ji nebudou kárat, uklidnila se. Viděla jsem, jak vstává a chodí, dokonce běhá, vyprávěla. A taky si hraje na telefonu a kouká na pohádky. Ale když někdo přijde, všechno schová. A jeho máma mu nosí dobroty, které jí. Ale kaši a polévku nejí. Oleg se nemohl soustředit na to, co dcera říká. Chtěl jí poslouchat a poslouchat. Ale smysl mu unikal. Myšlenkami byl někde daleko, tam, v zapadlé díře, kde jeho nádherná dcera rostla bez jeho účasti. A on neviděl její první úsměv, první kroky, neslyšel její první slova. Zatímco si tady v Moskvě užíval všechny krásy bohatství, oni s matkou bojovali o přežití. Holčička stála a vyjmenovávala, co všechno Matěj dělá, když ho nikdo nevidí. A její otec se na ní nemohl vynadívat. Když Ksiuša řekla všechno, co věděla, Oleg se prosebně podíval na Nadiu a ta všechno pochopila. Ksiušenko, pamatuješ, jak jsem ti říkala, že tatínek nemůže být s námi kvůli důležité práci? Řekla. Teď stojí před tebou. Důležitá práce skončila a teď se s ním budeš vídat často. Ksiuša, která se předtím odvážně dívala na Olega, se najednou začala stydět. Před ní stál tak důležitý člověk, jako je tatínek, na kterého tak dlouho čekala. Nastala pauza. Tak běž, řekla jí máma, ještě budete mít čas se seznámit. Holčička vyběhla na chodbu a její lehké kroky utichly. Nadia se obrátila na Olega. Ty se s ní budeš vídat, že ano. Celý život snila o tom, že pozná tatínka, vyptávala se mě na tebe a ve školce se chlubila, že její tatínek žije v Moskvě a brzy si nás vezme k sobě. Sama si to vymýšlela a všem vyprávěla. Nadio, rozvedu se a brzy budeme všichni spolu. Jen potřebují důkazy toho, co Ksiuša řekla. Soud jí sotva uvěří. A ty hned teď všechno nech, ani nedodělávej úklid a odejdi odsud. Už ani den nebudeš pracovat jako sanitářka. Postarám se o vás. Můj řidič vás hned teď odveze do mých apartmánů v centru. Oleg sáhl po telefonu, ale Nadia ho zastavila. Nemůžu lidi nechat na holičkách. Mám své povinnosti a musím je splnit, jinak kdo tady po mně uklidí. A k tobě dnes nepůjdeme. Jsi ještě ženatý a já nechci, aby si lidé mysleli, že jsem tvoje milenka. Máme s Ksiuškou kde bydlet a nebudu se vzdávat pronajatého bytu ani odcházet z práce. Všechno jsem si to našla s velkou námahou a nechci znovu skončit na ulici. Promiň, ale po všem. Co se mi stalo, už nejsem ta naivní holka. Navíc teď odpovídám nejen za sebe. Chápu, odpověděl Oleg. Máš pravdu. Přestěhujete se ke mně hned po rozvodu a zatím. Viděl jsem, že naproti je soukromá mateřská školka, je to tak. Od zítřka tam véď Ksušu. Vše zařídím.
Oleg si velmi přál rozloučit se s Nadou Polibkem, jako to bývalo dřív, ale chápal, že na to ještě není připravená. 7 let, které uběhly, nelze jen tak vymazat ze života. Za tu dobu se změnil nejen on, ale i Naďa. Po rozloučení odešel. Nejprve šel zařídit vše kolem mateřské školky. Udělal to hlavně proto, aby pomohl Nadě a aby se dítě nepotulovalo po nemocnici. Ale bylo mezi svými vrstevníky. Ale Oleg měl i jiný motiv. Ksuša toho hodně věděla a nebylo možné dopustit, aby to někomu dalšímu vyprávěla. Malé dítě je snadné rozmluvit. Oleg plánoval jednat tajně před svou ženou. Teď měl cíl co nejdříve odhalit Aljonin podvod, o kterém byl 100% přesvědčen. Teprve poté se bude moci znovu spojit se svou dcerou a svou první láskou. Kvůli tomu se vydal za svými právníky. Řekl své ženě, že našel kupce na svůj podnik, že obchod se brzy uskuteční a že celou získanou částku je připraven jí dát. Bylo to nutné, aby uspal její bdělost. Na Matvějově pokoji byl tajně nainstalován zvukový záznam. A už za několik dní měl Oleg v rukou nezvratný důkaz podvodu a spiknutí se zaměstnanci. Aljona nemohla nezdílet svou radost s primářem a hned první den odhalila všechny karty. Jak dlouho ještě čekat? Ptal se lékař. Měl charakteristický přízvuk a jeho řeč byla na záznamu snadno rozpoznatelná. Kdykoliv přijde kontrola a všechno se provalí. A co pak? Ach, Aljono Stanislavovno, proč jsem se jen nechal zatáhnout do vašeho dobrodružství? Nespím v noci, pořád si představuji, co se mnou udělají. Vždyť je to trestný čin. Jak jsem se jen nechal přesvědčit. Ach, vy náš chudáčku nešťastný. Odpověděla Aljona. A opravdu, proč jste souhlasil? Ach ano. Myslím, že si vzpomínám, 15 milionů vás udělalo o něco vstřícnějším, stejně jako tehdy, když zahynul můj první manžel. Úspěšně jste mi pomohl vyhnout se odpovědnosti a všechno prezentoval jako nešťastnou náhodu. Jen tehdy jste požadoval mnohem méně. Za ty roky vaše chutě docela vzrostly. Nedělejte ze sebe nevinného. A mimochodem, mám skvělé zprávy. Brzy to všechno skončí. Manžel našel kupce a peníze jsou téměř v kapse. Původně šlo o polovinu hodnoty firmy, ale nedávno se zmínil, že je připraven dát úplně všechno. To musíme využít. Ať doktor Pfert řekne, že operace neproběhla úplně dobře a je potřeba další. Nebo že je potřeba koupit drahé vybavení. Prostě si něco vymyslete. Ať něco napovídá. Předáte mu to. V němčině nejsem silná. Prosím vás, ozval se znovu hlas primáře, doktor Pfert, to je můj spolužák Valera Žerebčikov. Pracuje jako terapeut na poliklinice a ve škole měl 1 z němčiny. Teď přijde a domluvíte se s ním sami. Valerou, pojď sem. Ozvaly se kroky. Dveře se otevřely a zavřely. V Aljonině hlase se objevila úzkost. Takže jste nepozvali lékaře z Německa. A proč? Odpověděl doktor. Je těžké najít v Evropě lékaře, který by na to přistoupil. Tam jsou přísní. Okamžitě by přišel o licenci jednou provždy. A Valera je náš člověk. Ten nás nikdy neprozradí. Doktor Pfert najednou promluvil čistou ruštinou. Já vás neprozradím. Jsme všichni na jedné lodi. Jen mám velké obavy, aby dítě něco neprozradilo. Děti, sami chápete. Matěji. Obrátila se Alena na syna. Matěji, slyšíš? Odtrhni se prosím od telefonu, když s tebou mluvím. Pamatuješ, že před tátou neotevíráš pusu a jen mrkáš očima.
A smutněji, prosím tě, nějak důvěryhodněji. Jo, pamatuju. Nejsem přece hlupák, ne. Ozval se chlapcův hlas. Je také důležité, abys nic neprozradil, až to všechno skončí a budeš doma, dodal primář. Ale no tak, nebojte se, Alenin hlas zněl zasněně. Do té doby už budeme rozvedení a já s Matějem budeme žít někde v Itálii nebo ve Francii. Matěj se s Olegem už nikdy nesetká. Oleg zůstane úplně bez peněz a i kdyby se něco dozvěděl, nebude mít prostředky na soudy. Všechno jsem promyslela, zbývá jen to nejdůležitější, obchod s prodejem firmy je naplánován na zítřek. Držme si palce, aby všechno dobře dopadlo. Posíláme žádost vesmíru o úspěch. Operaci naplánujte na pozítří a peníze si určitě vyžádejte předem a já jdu domů vyvolat napjatou atmosféru, aby si to nerozmyslel. Téže večer Alena skutečně hodně plakala a předstírala utrpení na své krásné tváři tak, že by jí každá herečka mohla závidět takový výkon. Oleg si představoval, jak by mu v tu chvíli pukalo srdce. Kdyby neznal pravdu. Dokonce Aleně přitakal, snažil se ji utěšit a přísahal, že zítra, hned po uzavření obchodu, převede potřebnou částku na účet kliniky. Alena na to odpověděla, že by bylo lepší, kdyby jí peníze rovnou předal, a ona už je pošle, kam bude potřeba. Oleg se v duchu pousmál. Následující den čekala Alena Olega doma, připravená převzít peníze. Od rána byla nervózní, nemohla najít klid. Vždyť se mohlo stát cokoliv. Kupci mohli změnit názor, nebo by nějaké nepředvídatelné okolnosti mohly obchod zhatit. Přeci jen prodat miliardovou firmu není žádná legrace. Neustále se dívala z okna vily, čekajíc, až se na dvoře objeví Olegovo auto. A jakmile ho zahlédla, okamžitě se rozběhla dolů, aby svého manžela přivítala. Drahý, tak jak to dopadlo? Zeptala se starostlivým hlasem. Všechno je v pořádku, odpověděl Oleg, jen teď musíš připojit jeden malý podpis, tady. Podal jí složku s dokumenty a ukázal řádek na poslední stránce, kde bylo pečlivě tužkou označeno místo pro podpis, aby ho nemusela hledat. Alena, která cítila, že něco není v pořádku, vzala papíry do rukou a začala číst. Po těle jí přeběhl mráz, byly to rozvodové dokumenty. Oleg jí žádal, aby podepsala, že se vzdává nároků na společně nabitý majetek a zříká se všeho. Ničemo. Podrazáku. Vykřikla. Můj syn je na prahu smrti a ty mě chceš v takové chvíli opustit. Ani jsem si nedokázala představit, s jakým monstrem jsem žila 5 let. Matěj tě považuje za otce a ty nás vyháníš na ulici. Ale kde pak, budeme se dělit o všechno. Nenechám tě na pokoji, dokud nedostanu polovinu majetku. Mám na to právo. Zaplatíš mi za všechno. Oleg se klidně usmál a odpověděl. Já si myslím, že ti stačí to, co už si ze mě lstí vylákala. To je mnohem víc, než bys mohla získat přes soud. Už tě nehodlám dál živit. Pustil nahrávku rozhovoru z pokoje na klinice. Z krátkého úryvku bylo vše naprosto jasné. Alena stichla, v duchu se proklínala. Že nemyslela na odposlech a byla tak neopatrná. Moji právníci už podávají žalobu k soudu za podvod, řekl Oleg, když nahrávka skončila. Nedostatek peněz teď bude tou nejmenší z tvých starostí. Nakecala sis na několik trestných činů, stejně jako tvoji komplicové. Ale mám pro tebe dobrou zprávu. Nepotřebuji rozruch kolem svého jména v tisku. A nechci, aby se rozvodový proces táhl roky. Nepůjdu na policii, pokud podepíšeš tyto dokumenty. Dokonce nebudu požadovat zpět to, co si mi vzala.
Dám ti 1 den na to, abys zbalila věci a zmizela z mého života navždy. Alena pochopila, že je zahnaná do kouta. Někde její plán selhal. Oleg se ovšem dozvěděl a přehrál ji. Nezbylo jí nic jiného, než podepsat na určeném místě. Poté s hněvem hodila pero na podlahu, otočila se a odešla nahoru po schodech, aniž by Olegovi řekla jediné slovo. Ten den musela vyzvednout Matveje z nemocnice, aby jí pomohl zbalit věci, včetně těch svých, a odnosit těžké kufry do auta. Pokojské už Aleně nepodléhali, jen dohlíželi, aby si s sebou nevzala nějakou rodinnou cennost nebo něco, co jí nepatřilo. Matvej dělal vše, co mu matka řekla, a neustále se ohlížel kolem sebe, obávaje se, že narazí na Olega, který se mu za těch 5 let stal skoro jako vlastní otec a kterého zradil. Ale v jednu chvíli se to přece jen stalo. Oleg se jakoby z ničeho nic objevil před chlapcem. Když šel nahoru pro další krabici. Matvej znejistěl a sklopil oči. Nezlobím se na tebe, řekl. Jsi ještě dítě a tvoje matka na tebe má velký vliv. Ale přesto jednou vyrosteš a pochopíš, že jsi jednal špatně. Mohl si ji neposlechnout a odmítnout se toho účastnit. Za těch 5 let jsme spolu hodně prožili. Doufám, že jsem ti byl dobrým otcem. Teď samozřejmě nebudeme moci být v kontaktu. Soudě podle toho, jak mě teď tvoje matka proklíná, ti to nedovolí. Jen věz, že i já jsem k tobě připoutaný a je pro mě velmi těžké se s tebou rozloučit. Doufám, že v budoucnu všechno pochopíš a stane se z tebe dobrý člověk. A budu rád, když se setkáme a promluvíme si. Pokud budeš chtít. Odpusť mi, odpověděl Matvej. Tím se rozloučili. Alena se synem ten samý večer opustila sídlo a poté, co byl rozvod oficiálně uzavřen, už o ní Oleg nic neslyšel. Ten měsíc, během kterého Oleg musel čekat na rozvod, se opakovaně setkával s Naďou a Ksušou. Začal s dcerou komunikovat postupně, aby ji netraumatizoval, protože se mohla bát cizího muže. Ksuša už neběhala po nemocnici, ale chodila do dobré mateřské školy a Naďa dokončovala poslední směny v nemocnici. Když zjistila, že se Oleg skutečně rozvádí, znovu mu dokázala uvěřit a netrpělivě čekala, až budou moci být spolu. V její poslední pracovní den po skončení směny ji Oleg čekal u brány kliniky v luxusním autě. V salonu na ní čekala obrovská kytice červených růží a prsten s diamantem. Oleg ji požádal o ruku a ona s radostí souhlasila. Mladí se rozhodli svatbu neodkládat a udělat vše co nejdříve, protože už tak byli rodinou. Otec, matka a dcera se znovu shledali po dlouhém odloučení a těžkých zkouškách.